Takže čaute lidi, vítám vás úplně novýho videa. Tohle je GTA 5, takže seznamuji vás s ní na mém kanále a dneska si ukážeme, jak lehce sehnat auto, no v podstatě si ho koupit, aniž byste potřebovali nějaké peníze, takže jdeme na to. Dlouho jsem nenatočil žádné video, teda poslední video bylo ty hračky těch aut. Tak fajn, tak můžeme jít na to. Takže normálně si najdete takovým do mobilu. Jo, jenom upozorním, točím to na PS3, takže že to není PS4, dejte horší grafika a takové. Dobře, takže zmačknete Travel and Transport, dáte Legendary Motorsport a jak vidíte, tady je to Out of Stock. Tady jsou ty normální, ale u těch ten hack nejde. Takže když zmáčknete domeček, dáte opět, nebo tady už to, když už to tady budete mít, tak zmáčknete a prostě se vám to jako sekne a máte tady toto. Takže teď si vyberete ty, které byly out stock, takže Monroe, Cheatage, Affinity, Z-Type a GP700. Já si vezmu teda Cheatage. Máme tady order. Dobře. Teď teda dáme opět domeček. A když teda viděli ten domeček, když tak ten domeček je tady takhle. A tady mám ovladač PS3 a vy musíte zmáčknout rychle za sebou kolečko a křížek. Takže jdeme na to. Tady máte kolečko a křížek. Jdeme na to. Mluvám se, tak je to trošku rozmazané. Tady máte kolečko a křížek. Tak, rychle za sebou zmačknete, musíte na A-Film Info, přesně takhle na tu tečku, zmačknete kroužek křížek a máte tady toto, jinak to nefunguje. Napíšete tady, nesmíte smazat to lomítko a napíšete tady Pur Cafe Car, ale všechno dohromady, všechno malé. To je jako prodáno auto, takže když zmačknete takhle jako Enter. Dobře, tak máte tady sold. A když se chcete přesvědčit, tak já dojedu do garáže a teď vás ukážu. Mluvám se, teď se vyskočil jenom omylem z auta, takže kde to napravíme. Tak tady má Michael garáž. To jsem nechtěl. Vlezete do ní.
A to auto tady, jak vidím, ještě není. Takže musíme ještě jednou teda. Se omlouvám, ještě jednou. Musíme to. Musíme se chvilku projet. Tak teď už tam myslím, že už bude to auto. Teď už tam myslím, že určitě bude. Furt tam není, tak dobře. Tak to uděláme jinak. Přepneme si na Trevora. Přepneme si zpátky na Michaela. Tak teď už by to snad mělo jít. A pozor, a máme tady čítač. Takže, jak vidíte sami, čítač jsme si koupili a neutratili jsme ani babku, takže teď vám klidně ukážu, že to opravdu funguje. A máte auto. Takže mějte se krásně a čusák.